No, trošku. To nejenom jak jsi sešel dolů. Jak je to pán? Rance! Rance! Počkej. Tady jak je to pán. Myslíš, že to projde? Důvěřuj mi. Dělej, co já. Tady, Karol, je to pán. Jeď, Rodeo. Jo. Maybe cause she heard that I rhyme hardcore, or maybe cause she heard that I buy out the stores. Bottom of the night in the city got the score. If not, I gotta move on to the next time. Everybody in the club get tips. Now everybody in the club get tips. Hele, přiletěla k nám chudina z Beverly Hills. Beverly Hillský křupanky. Provokace? To má bejt vtip. Buják, pojď to rozjet. Dělej, vole. Tak jo, vaše máma je tak hloupá, že šla za doktorem Drew pro radu. Něco není v pořádku, doktore, moje střeva hrajou beatbox. Jo, tak vaše máma je tak hloupá, že cvičí, když by mohla jít třeba na liposukci nebo tak. Jo, vaše máma je tak stará, že má mateřský mlíko v prášku. Moje ní vypadá takhle.